dneska je tady další den, vlastně už třetí v pořadí a třetí. A jdeme do, kam jdeme? Řekni, jdu. Jdeme do Barné prostu. Dneska prší. Please drive to highlighted route. Nebo večer teda celou noc pršelo. Jsme dojeli na místo, tak jsme ve Barné pro studio, kdy to bude. Strašně se těším, jako pak úplně nejvíc asi, co jsem se tady za celou dobu těšila, tak se těším tady. Guys, guys, that's why, that's why I can't hold on. Never seen one quite this long. Damn, you know the best to have. I live, you looking for the best tonight. Stress-free music, stress-free music. Yeah, you know the best to have. I live, you looking for the best tonight. Stress-free music. Okay, now baby, watching me, yeah, with those eyes. V reálné kostýmě, která měla na sobě Heath Ledger, chudák, který už je dávno mrtvý. Guys, that's why, I can't hold on, nothing makes me feel this strong. For the best tonight. Stress-free music. Stress-free music. Yeah, you know the best arrive. I live you looking for the best tonight. Stress-free music. Stress-free music. Yeah, you know the best arrive. I live you looking for the best tonight. Stress-free music. Stress-free music. Yeah, you know the best arrive. Jak se říká tomu klobouku? Modrý klobouk, jo. A tam je vybrané. Gryffindor! New York Street, that's what Jim Carrey does, that human pee dance number. And that makes all the cops start to dance. Did you guys hear those two buzzers just now? So they are... And then also from Argo, Ben Affleck and Alan Arkin eat lunch on those steps. Right before Ben Affleck gets ready to go abroad. And then in this apartment building right here, after Ross breaks up with his college girlfriend Elizabeth, she throws a water balloon at his head. Breakup still on, everybody. This would be Sotsky.
to nejlepší tady je od Phoebe kytara. A vlastně ona ve skutečnosti ale neuměla hrát na kytaru, že tam? Jo, ani zpívat. No to ne, no. Takže tady je od Phoebe kytara, na kterou hrála. Tady je Superman. A tady jsou hulky. Harryho Pottera, Rona Weasleyho, brýle od Harryho Pottera. Uh-huh. Brýle, fakt. Jdeme pryč s Warner Bros. Studio. Bylo to úplně super, prostě vyfotili jsme se na pohovce u přátel. A viděli jsme, jak se natáčí 2,5 chlapa, ateliér takovej. A viděli jsme aj teorii velkého třesku. Karle, úplně jsem si na tebe vzpomněla, je fakt je zdravý moc. Akorát prostě, že vždycky, když jsme šli dovnitř do té stage, tak se tam prostě nemohlo točit. Což mi to takové mrzlo, protože vím, že ty bys to ocenil, kdybys to viděl. A bylo to fakt super. Viděli jsme prostě tu pohovku, na které sedí vždycky. Takže to tam bylo. Pak jsme viděli vlastně to schodiště. Akorát tam nebylo odpený vlastně byt, tam se přitočí minimálně, protože to je úplně v jiné budově a oni tam vždycky přejíždí. A pak jsme viděli Pretty Little Liars, kde se taky točí v té stage a prostě bylo to úplně super. A fakt mě mrzí, že jsem to nemohla natočit. A myslela jsem na tebe. A bylo to boží. A pak tam bylo ještě ta laboratoř, ne? A vlastně ta škola a tak. No prostě super, bylo to prostě boží. Takže jsem ráda, že jsem to viděla, jak se to točí a kde tam ti lidi sedí a kamery a všechno tam bylo. Takže úplně bomba. Hodně, hodně. Vypadá to... Zážitek jak svině. Mně se to třeba hrozně líbilo, protože se na to na takové fakt díváme na ty seroše. Takže to bylo úplně mega dobré, mega. A teď už jdeme hrát auto a jdeme na Hollywood Boulevard a tam asi chytneme takový autobus, který nás proveze vlastně kolem domu slavných. A možná i na Beverly Hills nás zavezou. Možná i na Beverly Hills, uvidíme, ale tam, má tam být Braidu, Michael Jacksona a tak. Tak jsem zvědavá. A koupili jsme si kávu. U které jsem byl trošku nervózní. Idiot prostě. Central Perk. Z přátel. A nikdy ho nerozbálím, dám si na okrasu. Tak čau. Jiné, co mě mrzí, jsme neviděli vlastně Gilmorky. Tam, kde je od Luca Bistro, od Lorelai a Rory vlastně barák. Protože zrovna tam se točilo, takže to je škoda, to mě mrzí, ale tak jako nevadí. Viděli jsme jinak všechno, co jsme chtěli, takže super. A těch studií jsme viděli strašně moc, těch baráků, kde se natočili různé filmy, třeba nám říkali Masku, pak já nevím, hodně filmů, které jsme ani neviděli, stejně nepamatuju, tam třeba nebyl Ben Affleck, procházeli jsme tam, kde Matt Damon procházel, že? George Clooney a no strašně moc filmů prostě. Jo, no. Gravitace, Maska, Million Dollar Baby, co ještě říkali? Gladiátor, co tam bylo ještě v tom, hodně, v těch ukázkách. Hodně, hodně. Strašně, no prostě skoro všechno, teda ty filmy, co my dva známe a to jsme viděli, tak se vlastně natáčí tady. Buď v tom Universal Studio, anebo tady, v tom Warner Bros. Takže strašně moc filmů teda jsme viděli, tak se tady točí, takže máme úplně zážitek na celý život. My jsme zase přijeli do Hollywood Boulevardu a jdeme si koupit tu sizing tour po těch známých domech. Nebo po domech známých osobností. To si se dál zlatí. Takovou super čínu. Úplně celé. Nevím, co mám říkat. Vyšel jsem 20 schodů, jsem zadychaný jak... Kdybych běžel maraton. Tam je nějaký pracháč. Je dům od Al Pacina úplně nahoře. Ten vpravo. A se natáčel film Striptease s Danny Moore, teda. Tady ten černý bordel vlastnil Johnny Depp a potom ho prodal. Takže tak. Boom Morgana Freemana.
takové nenapadne. Že je kačí? Friends, we have a habit, sometimes we put a sign on the door saying beware of the dog. This property when it was owned earlier by Ozzy Osbourne, can you see it guys? Cruise, ten žlutej. Který nabourala poprvé Lindsay Lohan. I love Kim Kardashian. She got this one and she got another one in Calabasas, guys. About 2 hours driving from here. Right there, so you guys can take better shots. But I cannot stop there too much, so make it quick. Madonna, you're right. Click, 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 click. Cameras, before the traffic comes, guys. Cologne, jewelry, purses, you name it, guys. Z toho já mám prosím. Soused od Versáčeho je Quentin Tarantino. On the ranch in Santa Barbara, about 2 hours driving from here. But he was leasing here and he was paying ridiculous amount of money. Naproti jedu od Elvisa Presley. Ale nejde vidět. A nejde vidět, škoda, no. Je zahalený. Nic se neděje, je zahalený. You can see that rock. If happened that you are invited to a party in this mansion, you have to go to that rock, identify yourself, and if happened that you're on the list, then those gates will open to you. We call it the talking rock. You guys can see the speaker there, right? Room at Angelina Ventura, the operator. $1 million worth of property, Ellen DeGeneres. On your left, right there. I'm sure you guys can see it there, right? It's what not to see. It used to be so pretty. It was all marble. I don't know what he's doing. He removed all the marbles. Tady jsou zajíci. Ale pěkné některé hodně škaredé. Jenomže mu podkužuju stranu dědovi. Next, I'm going to show you a huge piece of property. It's the pack where a helicopter can land. $2,200 square feet gift wrapping room. The only thing they don't have, it's sad. They don't have their own airport. That's why I'm not going to buy this property, guys. It's not worth it. You can see the rainbow flag. Again, it's a gay bar, guys. We are closing back to our station, to Hollywood Boulevard. We'll be there in about 10-15 minutes. Hop! I'm going to pull over. Please keep seated until I come and open the door for you. Whoever wants to leave us here, he can.